No já si myslím, že úplně takový klasický zápas, který nás bude čekat nejenom s Finskem na mistrovství světa, ale vůbec na šampionátu. Samozřejmě vím, že na tom v té Praze, že to bude ještě o 30 možná procent rychlejší, nebo prostě ještě o level jakoby těžší pro nás. A Finové hráli do obrany, hlídali si to, snažili se pokrýt naše protiútoky, to se jim celkem dařilo, i když na ten poměr střel to bylo nějak 27-10 v jednu chvíli, pak nevím, jak to nakonec dopadlo. Ale to přesně dokumentuje to, že my jsme snahu měli, snažili jsme se přesně dostat, nepovedlo se. Bohužel, inkasovali jsme přesilovce, tu přesilovku trénovali, my jsme to věděli, co trénovali, těm hráčům jsme to ukazovali, na co si mají dát pozor, bohužel jsme to nepokryli a dali nám první gól. A mrzí mě ještě druhý gól, který by byl po buli, kde nás přetlačili na tom předbrankovém prostoru. Takže to byly dva góly, kterým jsme mohli zabránit. A naopak jsme chtěli, aby jsme se prosadili. Ale vůbec nechci nikoho omlouvat, jenom chci vysvětlit nebo říct, že některý kluci hráli po dlouhý době zápas. Ostrý zápas. Dám příklad třeba Filip Zadina, který měl v závěru sezony trošku zranění v dolní části těla. Tak poslední mistrovské utkání nebo poslední utkání v Ostrý hrál 7.4. A dneska je 2.5. To je strašná doba. A další. Jo. Takže některý ty kluci, kteří byli s náma na Slovensku a na posledníkem na Slovensku, tak už samozřejmě nějaký zápasy měli, takže pro ně to bylo snažší. Ale ty kluci, co přijeli ze zámoří, tak měli delší pauzu od zápasu. A samozřejmě musíme dát jim trošku prostor a čas na to, aby se zase adaptovali a dostali se do toho herního tempa. Takže to je jedna věc, která taky možná hrála roli, ale každopádně určitě musíme být daleko nebezpečnější v tom slotovém a předbrankovém prostoru. Musíme na tom zapracovat, protože tam vidíme hodně prostoru na tom zlepšení, protože to není podle tak, jak bychom si představovali, ale víme o tom, budeme na tom pracovat a věříme, že se mužstvo v tom bude postupně zlepšovat. Asi určitě, no, tak ty lidi by pomohli, samozřejmě tam šlo o ten první gól, bohužel se nám nepodařilo, ač tam byly nějaké přečíslení 2-1, myslím, že jsme to netrefili a nějaké šance jsme si tam vytvořili, ale to provedení v té rychlosti nebylo takové, jaký bychom potřebovali a bohužel jsme ten gól nedali a bylo to o tom góle, no, takže pro nás jako v tuhle tu chvíli jsem strašně rád, že někteří si ten zápas zahráli s těma Finama, protože nás to čeká první zápas mistrovství a nebude to nic jednoduchého a je dobře, že jsme si tak nemohli to s nima dát. Tak já nevím, já si myslím, že Kanaděni se sjedou na letišti a dají to dokupy během pár dní jako jo, na to mistrovství, takže já v tom nevidím. Pokud zvolíme ty správný typy do toho týmu, tak já věřím, že pro tu souhru a pro to všechno bude dostatek času a myslím si, že tam hlavně bude strašně důležitý, jaký srdce si tam přineseme, jaký všechny ty aspekty, které prostě pomáhají ty bitvy vyhrávat. Takže my potřebujeme šáhnout nebo vytipovat si ty hráče a zvolit ty hráče, který budeme věřit, že ne tím, že se do té nominace dostanou, takže to jde u nich k poklesu. To znamená, že já jsem se tam dostal, takže pokles, ale že je to nakopne, namotivuje. A jak jsem řekl tady v kabině, že jakoby to blafne ten oheň a prostě a bude to začne to hořet. Jo. Takže takový typ hráčů bychom toho mužstva chtěli prostě zvolit, vzít. Tak já si myslím, že pár momentů tam vůbec nebylo špatné, že úsilí bylo velký, že opravdu ty hráči tam nechali, co v ní v tu chvíli bylo, ale bohužel prostě to nestačilo na Finy, ale nějaký konkrétní pozitivní teď v tu chvíli, to si musím v klidu projít, ale celkově to, ten pohyb, nasazení, to, jak jsme dostoupili do toho zápasu, určitě to nebylo špatné. I když zase na druhou stranu já jsem zastáncem toho, že když ty hráči bez toho kotouče ví, že se bude hrát to, že to z každé té pozice letí do brány a půjdou tam napřed do té branky a mohou si tam rovat o ten prostor, tak to jsou prostě góly, odražený puky a prostě to jsou góly. Ale v momentě, kdy ty hráči čekají na nějakou formu spolupráce a ten hráč to dává do toho ohně, jak se říká, tak to samozřejmě nemá vůbec šance na úspěch. Takže jde o to, že to musí být malinko jinak sehraný.